fotil. Tak já tady už tady máme krásný. Tady sedím já. Já se ho přitáhnu. Vážení hosté, přátelé přírody a myslivosti a příznivci mysliveckých zvyků a tradic, které dnes pořádáme v rámci letošních oslav 50. výročí založení našeho mysliveckého sdružení. Dnešní díkůvzdání je v naší režii coby pořadatelů premiérou a naším úmyslem je společně s vámi oslavit svátek svatého Huberta, coby patrona všech myslivců a lesníků, a tím i oživit myslivecké zvyky a tradice, které neodmyslitelně patří k české myslivosti. Dále je naším záměrem v rámci 50. výročí založení našeho mysliveckého sdružení uctít památku zemřelých myslivců, kteří prošli našimi řadami jako členi spolku. Přeji vám tímto mnoho pěkných dojmů a ať si dnes z této akce sebou odnesete pěkný kulturní zážitek. V rámci toho si vás dovoluji poprosit o vypnutí mobilních telefonů, aby nedošlo k rušení jak přihlížejících. Tímto pokládám dnešní díkůvzdání v poctě svatého Huberta za zahájené. Vyzývám vás proto, pojďme společně za myslivci průvodem do kostela.
Pán s vámi, i přátelé také, kteří jste se zde sešli, abyste spolu s nimi slavili i jubileum. Zároveň omlouvám se Michala, který tady hodně měl být, ale pro jiné úkoly musel jít s jinam, nebo tady mám zastoupit, což já udělám, protože také jsem dělal v lesu, nebyl jsem tedy myslivec, ale měl jsem tam a stále mám také mnoho přátel, i když té myslivecké latině nerozumím. Ale všichni vlastně zde stojíme před Bohem a před Bohem jsme vždycky něčím proviněni. Tak poprosme Pána, aby očistil naše srdce a mysl, abychom si mohli související s výkonem práva myslivosti v dnešní moderní společnosti. Na úvod mi dovolte ocitovat jedno velice staré moudro, kterému, kdo to rozumí, hodně napoví o tom, o čem chceme hovořit. Odhalit přírody zákon zná jen ten, kdo vidět a slyšet umí. Ano, hovoří se zde o zákonu přírody. Co to však je zákon přírody? Myslíme si, že odpověď by měla být velice jednoduchá. Zákony jsou zde proto, aby se dodržovaly. Je samozřejmé, že zákony někdo musí tvořit. Zákony, kterými se naše společnost řídí, také někdo tvoří, jsou určitým vodítkem pro danou společnost a měly by být respektovány, čili dodržovány. V podstatě jsou nepřekročitelné. Tedy příroda, ve které my lidé žijeme a jsme její součástí, musela být také tvořena podle přísných zákonů. Tyto přírodní zákony musel někdo vytvořit s obrovskou smysluplností. Na rozdíl od civilních zákonů nejsou a nemohou být ty přírodní tak chaotické a zmatečné. Vždyť podle těchto zákonů se neřídí jenom naše planeta Země, na které žijeme,
a je pouze kapkou v obrovském moři celého vesmíru. V tom obrovském vesmírném dění nemůže dojít ke zmatku a chaosu. Tu přesnost musíme vnímat, protože podle vesmíru je řízen veškerý náš čas a tím i život zde na Zemi. Pak je na místě si položit otázku, kdo za tím vším stojí, kdo toho všeho byl tvůrce. Myslím, že odpověď pro každého z nás by měla být jednoznačná. Nyní vám šumavští trubači zahrají Halaly od profesora Antonína Dyka. Jaro, léto, podzim a zima. To jsou pravidelné cykly dané přírodními zákony, které nikdo není schopen změnit ani doplňovat. Tyto zákony jsou neměnné a pro život zde na Zemi nesmírně důležité. My lidé jsme pouze uživatelé toho všeho, co nám tvůrce těchto zákonů předkládá, a nikdo není schopen je změnit nebo upravovat. Je to pevný řád od pradávné minulosti po celé generace našich předků v pokoře plně respektován. Nikdy nikdo si nedovolil ani ve skrytu duše je zpochybňovat. Předtím jsme hráli Halaly konfliktské a nyní budeme hrát Halaly profesora Antonína Dyka. Zeptám se tě, budeš zpívat?
Tak, jak se civilizace rozvíjela a zde v šumavské oblasti se rozvíjela opravdu velmi pomalu, upravoval se i vztah a rozvoj myslivosti. Šumava byla dlouho zapomenutým krajem pro svoji odlehlosť a nepřístup. Veškerý lesní personál byl vyučen i k vykonávání myslivosti. Každý lesník, myslivec, vyučen byl řemeslu, byl slavnostně pasován a povýšen do stavu mysliveckého a přijat do cechu svatého Huberta, patrona myslivců. Celý obřad měl důstojnou formu, kdy musel složit slib, byla mu předána zbraň a také někdy bylo vyžadováno, aby uměl troubit lovecké signály. I do dnešní doby se zachovaly některé formy pasovací regule, podle které pasovaný myslivec byl a je nejdříve vyzván k pokoře před Bohem a úctě ke zvěři. Pasovaný myslivec je přímo vyzván slovy: poklekni myslivče na znamení, že ve zvěři budeš ctít Stvořitele, že budeš zvěř poctivě hájiti, šetřiti, ve strádání ji zabezpečovati a že loviti ji budeš mysliveckým způsobem. Zazní fanfára lovecká z vlastní produkce. Prosím nás. Ke svatému Hubertovi, k lovu a české myslivosti. V závěrečné části je potom nabádán slovy: čest svou vždy chránil, přírodu a její tvory bránil, myslivecký lov a jednej, jak se sluší, myslivcem buď vždy tělem i duší. Po pasovacím obřadu složí pasovaný přísahu slovy: že řádným myslivcem budu, to slibuju. A podepisuje pasovací list, který je mu slavnostně předán. Nyní zazní lovecká fanfára.
hrabě Špork se sídlem u Kuxu na přelomu 17. a 18. století. Byl to člověk s velkou důvěrou v Boha, kterou vyjadřoval charitativní činností pro chudé a staré lidi. Byl to člověk s velkým citem pro umění a jeho velkou vášní byla i myslivost. Jeho ojedinělá sbírka soch a sousočí od významného sochaře Matyáše Brauna je ojedinělou sbírkou v Evropě. Právě on zaváděl na lovech lovecké signály a povely, které se staly základem pro dnešní lovecké troubení. Založil řád svatého Huberta se sídlem v severočeském Kuxu. Tento řád přežil ilegálně dobu socialismu a jeho oficiální obnovení se zrodilo po svržení minulého režimu po roce 1989. Členy řádu svatého Huberta jsou výhradně křesťansky založení myslivci a jeho propojení je i na ostatní řády svatého Huberta po celé Evropě. Nyní zazní šerafská fanfára. Lovecká hudba v posledním desetiletí doznává značného rozmachu. Navazuje na původní záměr loveckého troubení při společných lovech v podobě různých povelů a signálů. Při Českomoravské myslivecké jednotě byl založen klub trubačů. Jehož zakladatelem byl doktor Petr Vacek a k dnešku má již téměř 700 registrovaných členů. Trubači v současnosti nejsou slyšet jen na společných lovech, ale i na různých společenských akcích, jako jsou myslivecké plesy, svatby, ale i pohřby ze stolních kolegů myslivců. Nemalý podíl tvoří na vystoupeních mysliveckých trubačů různé koncerty, lovecké hudby a také duchovní hudba v podobě hlavně svatohuberských mší. Takováto lovecká hudba dostává zcela jiný rozměr a řadí ji ve své podstatě tam, kam patří. Zvýrazňuje povahu myslivosti a vyjadřuje skutečnou úctu nejen k lovu, ale hlavně k jejímu stvořiteli, jako vděk za to, čím nás obdarovává. Takže nyní zazní skladba Sláva od Petra Vacka. je myslivost zapsána na seznam kulturních památek jako nehmotné kulturní dědictví České republiky. A to je velice zavazující. Úkolem nás všech, a to nejen myslivců, je udržet myslivost a přírodu na takové úrovni a v takovém stavu, aby následné generace nepřišly takzvaně ke snídenému a rozlámanému stolu. Dobrá, je s vámi se všemi. Modleme se. Požehnali si, Bože, Tvůrce nebe i země,
Všechno, co vyšlo z tvých rukou, je dobré. Svěřil si člověku vládu nad stvořením. Nauč nás správně užívat těchto svých darů, stále ti za ně děkovat a podle Kristova příkazu se o ně dělit s těmi, kdo trpí nouzi. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Přátelé, děkuji vám všem za účast na tomto slavnostním shromáždění. Přeji vám ten dnešní pro nás tak slavnostní den hezky prožijete a na cestu do další činnosti si vyprosíme Boží požehnání. Vážení hosté, dovolte mi, abych vám promluvil ještě jménem našeho mysliveckého sdružení. Jelikož se blíží závěr dnešního díkvzdání, dovolte mi, abych pronesl několik svých slov také na téma myslivost. Myslivost, jakožto činnost prospěšná celé společnosti, je uznávaná a ctěná již po dobu 6 století. O myslivosti jako o oboru můžeme hovořit již od 14. století, kdy se začaly vydávat pro něj instrukce a pravidla, kdy člověk začal pečovat o volně žijící živočichy, které nazýváme zvěří. Již v této době jsou začátky hlavní činnosti pro myslivce, to je chov zvěře, a je tomu tak až do posud. Již tehdy platilo a platí dodnes, že člověk se musí chovat ke zvěři s úctou, jaká náleží živému tvoru, člověka nevyjímaje. Myslivec totiž nechová zvěř proto, aby ji mohl lovit, ale loví ji proto, aby ji mohl chovat. Česká myslivost se jako cílevědomá činnost vyvíjela dalších skoro 6 století spolu s krajinou a lidmi, kteří v krajině žili. Kdo blíže poznal českou krajinu, musí vědět, že její krása nespočívá a nikdy nespočívala v panensky nedotčené divočině, ale v soužití člověka s přírodou. A v tomto staletém soužití se zrodila česká myslivost se svou kulturou a tradicemi. Mysliveckým tradicím především patří dovednosti, mluva a etika. Etika se v myslivosti projevuje především tam, kde přestává platit zákon či směrnice a rozhoduje cit. Proto se všichni myslivci musí zapojit do úsilí o provádění správné myslivosti a navrácení kladného pohledu na myslivost jako takovou. Proto dnešní díkvzdání berte od nás jako snahu o obnovení starých mysliveckých tradic a zvyklostí dříve neodmyslitelně patřících lidové myslivosti a jako snahu o pokračování v historickém odkazu našich předků. Na samotný závěr chci ještě jednou uctít památku našich zesnulých přátel a kolegů myslivců, kteří již nedobrovolně opustili naše řady a tudíž tu s námi dnes nemohou být. Proto nyní provolávám čest jejich památce. Děkuji tímto všem, kteří se na dnešní ceremonii podíleli, a to celebrujícímu bratru Jánovi, mysliveckým trubačům pod vedením pana Fábera, zpěvákovi panu Křišanskému a vahraníku panu Maškovi a v neposlední řadě vám všem, kteří jste nás přišli podpořit. Děkuji za pozornost a dovoluji si vás zároveň nyní pozvat na přátelské posezení do místního hostince. Provolávám myslivosti zdar.